Partneři českého hokejbalu jsou. Hezký den, jsme tu s dalším dílem Hokejbal TV. Na značkách jako vždy Pavel Šrefl. A také Hanka Poskočilová a všimli jste si, jsme tu ve třech. Máme tady reprezentačního trenéra Jiřího Mašíka a také lodivoda pardubického Autoskla. Dobrý den. S Jirkou Mašíkem se budeme vykládat za chvíli, ale teď se podíváme na to, co pro vás dneska máme v dalším díle Hokejbal TV. Skončila podzimní část Krosdok Extraligy, mrkneme na vybrané zápasy. V Praze na Lužinách jsme viděli československou bitvu v rámci československého superpoháru. Kamerám Hokejbal TV neunikl ani úspěšný výjezd české hokejbalové reprezentace do Žiliny. S Jirkou Mašíkem jsme se bavili na začátku sezóny a Jirka mi říkal, že není úplně spokojený se sestavou a možná i s nasazením některých hráčů. Jak je to teďka po podzimní části? Tak já si myslím, že se to i do toho celého podzimu promítlo, protože naše výkony jsou trošku na houpačce. Nechci se vymlouvat samozřejmě na zranění, ale bohužel nás potkali. Takže se dá říct, že my jsme v žádném zápase na podzim dvakrát nehráli po sobě ve stejné sestavě. Dokazuje to vůbec jenom to, že vlastně my jsme odehráli 15 zápasů a my jsme vystřídali 7 brankařů a nějakých 32 hráčů. Což je obrovské číslo v tomto počtu, protože jsme museli doplňovat z mladších juniorů i dokonce z dorostu. Takže samozřejmě ta spokojenost úplně není, ale říkám, je to ovlivněné hlavně tou Marotkou a samozřejmě další pracovními povinnosti. Jirko, říkal si, že spokojenost není s výsledky. Po podzimu to nevypadá úplně dobře, tak jak jsme zvyklí u pardubického Autoskla, ale ono to ani nevypadá u bašt hokejbalu, jako je Most Ústí. Čím myslíš, že to je? Tak je to určitě tou vyrovnaností té tabulky, což samozřejmě je velice dobře, protože potom je to i zajímavý, bude to až zajímavý až do konce. Já myslím si, že i tyhle ty týmy se třeba na jaře zvednou, protože oba dva týmy jsou ambiciozní, nemyslím si, že by se s tímhle spokojili. Takže věřím tomu, že se dobře připravuje na tu jarní část a tam je ještě vlastně 7 zápasů, v kterých se to dá zlomit a můžou se i do toho playoff probojovat. Takže to si myslím, že je tímhle tím, jak říkám, vyrovnává se to. Karviná, Nováček se zapracovali velice dobře, Sudoměřice se zvedli, Letohrad podává velmi dobrý výkony, takže tyhle ty týmy, které dříve byly spíš trošku na tom spodku té tabulky, tak teďka promluvili do těch předních příček a jak říkám, za mě je to jenom dobře. Jarní část Krosdok Extraligy je před námi, takže uvidíme, co se stane. My se teď podíváme na vybrané zápasy podzimu. Přes zimní přestávku se bude na výsluní vyhřívat obhájce extraligového titulu, tedy Kert Park Praha. Pražané získali ze 16 zápasů v Krosdok Extralize 38 bodů. Kert tak má připravenou na jarní část skvělou výchozí pozici. Na druhém místě je kladenský Alpik se 36 body. Kladenští hokejbalisté se pyšní největším počtem vstřelených gólů. V průběhu podzimní části Rysové nastříleli soupeřům 71 branek a jejich nejlepším střelcem je 8-gólový Martin Špaček. Nejvyrovnanější je střed tabulky, o který se perou týmy Letohradu, Plzně, Hradce Králové a pardubického Autoskla. Letohradští jeleni pracují velmi dobře v obraně, jejich defenzíva patří k těm nejlepším. Je nutné podotknout, že té vládne reprezentační brankář Jan Šimara. O 7. a 8. místo zaručující play-off bude v jarní části bojovat 5 klubů. Bude to souboj s velkým S. Každý z týmů bojující o play-off má něco specifického. A tak se ukáže, který z pětice klubů, kterými jsou Sudoměřice, Karviná, Kovo, Most a Ústí nad Labem, se dobře připraví přes zimní přestávku. Teoretické šance má i poslední Rakovník, ale ten to bude mít hodně těžké. Jarní část startuje díky mistrovství světa brzy, a to 23. února. V říjnu proběhl československý superpohár, kde Kert Park vysoko zvítězil nad Vrutkami, a to 9-1. Je to historicky nejlepší výsledek českého týmu proti slovenskému extraligovému vítězi. Jirko, ty jsi sám zažil československý superpohár. Jak vysoko hodnotíš tento zápas? Tak za mě ten superpohár je velmi dobrá myšlenka, protože se Slovenskem, který jsme vlastně patříme ke špičce hokejbalové, tak je dobře, že se ty týmy potkávají, tyhle ty jiný styly. A samozřejmě i pro ten klub má to nějaký nádech takového slavnostního zápasu. Škoda, že se teďka třeba nepodařily i zápasy dětí a to si myslím, že by ještě obohatilo. Samozřejmě i pro ně by to bylo
přínosný potkat se takhle. Takže za mě je to velice dobrá myšlenka a jsem hrozně rád, že, že to pokračuje, ta tradice, a že se ty týmy pořád potkávají. Tak my se teď půjdeme podívat na Lužiny do dějiště československého superpoháru. Od začátku utkání diktovali tempo domácí hokejbalisté. V 6. minutě si od pravého mantinelu naběhl předklec Jan Čejka. Ten na podruhé dokázal backendem dostat Pražany do vedení. Chvíli na to byl Čejka i u druhé trefy. Jeho dobrou práci zakončenou střelou z pravého kruhu, ale ještě tečoval před gólmanem Brůtek Lukáš Plzák. Povedený vstup do další části zápasu předvedl znovu Kurt Park. Klasickou extraligovou souhru nejprve ukázal při přesilové hře nahrávající Tomáš Fejfar napříč třetinou a z první zakončující Tomáš Vrobel. Hned z dalšího vazování se po míčku vrhl Lukáš Plzák. Ten ho taky ulovil a samostatný postup na branku poté zakončil svým druhým gólem v utkání a domácí poté vedli 4-0. Zanedlouho využil hru 4-4 Dalimil Zvonek a také se zapsal na střeleckou listinu. Bylo to pro slovenského brankáře Bolibrucha už příliš a do branky tak nastoupil Kubala. Změna v brankovišti nejprve hosty nenakopla a po brance Jiřího Kručka prohrávali už o drtivých 6 branek. Poté ale přišla sympatická část i od Brůtek. Ty sání přes rozhodnuté skóre nepřestali směrem dopředu snažit a byl to tak Kurt Park, který dlouho musel myslet výrazně také na defenzivu. Brůtky dokonce dostali výhodu trestného střílení. To si vzal na svá bedra Rechtorík. Předvedl rychlé ruce a snížil na 1-6 z pohledu slovenského celku. Další změna skóre přišla opět ze strany Kurt Parku, když ve vlastním oslabení parádně prokličkoval příště Dalimil Zvonek a zvýšil na 7-1. Slovenský Radovan Dejneka, ovšem v barvách domácích, potom připravil další gól. Nahrával do výhodné pozice na postulku. Po pohledné kličce se opět rozvlnila slovenská síť. Poslední slovo měli ještě jednou domácí, a to když samostatné trestné střílení proměnil talentovaný Jan Čejka. Ten se tak stal už třetím dvoubrankovým střelcem domácích. Český mistr posledních dvou sezon Krosdok extraligy zaslouženě zvedl nad hlavu další cenou trofej a napravil tak loňské zklamání ze Skalice, kde prohrál po samostatných nájezdech. Kurt Park se zároveň postaral o historicky nejvyšší výhru v československém superpoháru. Vrutky porazil 9-1. Kurt se na Lužinách otevřel takovou gólovou střelnici a když jsem si vedla na rozhovor slovenského trenéra, ten jenom kroutil hlavou. Ten vůbec nevěřil, co se to tam všechno jako odehrálo. Tak jsem si říkala, to bude takový zajímavý rozhovor. Ten bude jenom nevím, ale nakonec to všechno bylo úplně v pohodě. Jirko, ty, když se odehrával na Lužinách československý superpohár, tak ty jsi byl s reprezentací v Žilině a odehráli jste tam dva úspěšné zápasy přípravné. Tak jak bys tuhle slovenskou misi hodnotil? Tak já musím hodnotit samozřejmě velice pozitivně. Jsme se jako realizační tým vlastně potkali poprvé s mezinárodní konfrontací, protože vlastně v Číně jsme hráli jenom s extraligovými týmy, takže jsme se na tohle hrozně těšili. A teďka samozřejmě je dobrý, že jsme dvakrát vyhráli, to je pozitivní, ale pro nás bylo samozřejmě důležitý hlavně ten herní projev a takový to všechno fungování kolem. A jak říkám, po vyhodnocení to hodnotíme velice pozitivně, protože měli jsme tam samozřejmě nějaké překážky, jeli jsme vlakem, měli jsme hodinu a půl zpoždění, to znamená do dějiště jsme přijeli, dá se říct, jen tak. Museli jsme vlastně pěšky na nádraží, pršelo, přišli jsme Galea, ta hala není úplně nejmodernější, ale v týmu to nikdo neřešil, všichni byli pozitivně naladěni, všichni okamžitě se vrhli do přípravy na zápas a do toho zápasu jsme byli naladěni bojovně, takže tohle to jsou věci, které si myslím, že už se promítly z toho soustředění v Číně, kdy jsme těm hráčům říkali, aby jsme opravdu byli pořád pozitivní, aby jsme se nezajímali o ty věci kolem, ale aby nás zajímalo opravdu ten samotný výkon a myslím si, že to byl i první krok k tomu, který se tady prokázal. Takže z tohletoho pohledu bylo samozřejmě velká spokojenost a i za tu cenu, že vlastně bylo hodně omluvenek. Takže nakonec jeli, nechci vůbec říkat náhradníci, ale další hráči, potenciální reprezentanti, kteří by v tom výběru mohli být. Takže ty nám ukázali svoje kvality a jak říkám, ne všechno samozřejmě pozitivní bylo, třeba ve druhém zápase, tam těch chyb bylo více, tam jsme nebyli úplně spokojení s tím výkonem, i když jsme vyhráli. Ale zase máme hodně materiálu k tomu, aby jsme mohli těm hráčům potom na dalším soustředění to rozebrat na videu, mohli jsme ukázat ty chyby, které byly. A takže jak říkám, jsem hrozně rád, že jsme takovouhle prověrku mohli absolvovat. Jako mistrovství světa se blíží, v červnu bude v Košicích. Už se ti rýsuje ta finální sestava a kolik přesně budeš vybírat hráčů? Tak samozřejmě se rýsuje, to asi je jasný, protože máme odzkoušených nějaký hráče, takže takovou tu osu toho týmu si pomaličku připravujeme. My vlastně budeme mít teďka v půlce prosince máme setkání rezečního týmu,
chceme připravovat nominaci do Plzně. Proto jsme si dali i schůzku, aby jsme to opravdu si nad tím sedli a zamysleli se, protože to chceme být opravdu zodpovědně. A takže nad každým hráčem si chceme sednout, říct si věci, přínosy, plusy, mínusy a tak dále. Ale nebude hotová určitě kompletně. Samozřejmě bude tam další prostor pro nějaký hráče, pokud by se na jaře ukázali v dobrým světle. Takže si myslím, že řekněme třeba ze 70-80% to bude nějaký připravený a pak bude další ještě možnost se tam dostat. Do Plzně povezeme vlastně nějakých 25 hráčů plus 3 brankaře, protože bychom tam měli odehrát vlastně 4 zápasy ve 3 dnech, takže tam to trošku chceme rozložit a samozřejmě i vyzkoušet ty další hráče. A potom se to v těch dalších soustředěních před tím mistrovstvím světa se to bude pohybovat přibližně v těchto číslech. Tak my se teď prostřednictvím kamer Hokejbal TV podíváme do Žiliny na tu slovenskou misi. Svěřenci hlavního kouče národního týmu Jiřího Mašíka vlétli do prvního přípravného duelu se Slovenskem v Žilině s velkou vervou. Trojnásobných úřadujících mistrů světa se ani trochu nezalekli a vytvořili si spoustu šancí. Ve druhé třetině však přišla smolná obdržená branka a v závěrečné části museli čeští hokejbalisté obracet nepříznivý vývoj utkání. Když prohrávali o 1 branku, nakonec se dokázali dostat do vedení díky trefám Kudely a Filipa. Slovensko stihlo vyrovnat na 2-2, když skóroval Štefan. Pak se ale z velké dálky do míčku opřel Martin Pala, jenž vymetl víko slovenské svatyně a Češi mohli slavit výhru 3-2. My jsme šli zatím celý zápas, očekávali jsme, že oni vlítnou na nás, my jsme naopak vletěli na ně a trpělivost byla klíčová, určitě. Takže my jsme říkali i po tom obdrženém gólu, že musíme hrát stále stejně, bojovat a že ten gól přijde. A přišlo jich teda víc, naštěstí, a podařilo se. Čeští hokejbalisté zvítězili i ve druhém přípravném utkání svátečního víkendu v Žilině. Úřadující trojnásobné mistry světa za sebou v podobě Slovenska srazili na kolena opět v poměru 3-2. Tentokrát však až po nájezdech. Svěřenci hlavního kouče Jiřího Mašíka vedli ještě necelou minutu před koncem utkání 2-1, když se mezi úspěšné střelce zapsali Hrabár a Kudela. Slováci ale v 6 ve hře bez brankáře dokázali vyrovnat a o osudu duelu muselo rozhodnout prodloužení 4-4 a následné samostatné nájezdy. V nich byl úspěšný pouze Martin Pala, který tak opět vystřelil českému týmu vítězství. Čeští hokejbalisté tak mají na svém kontě 2 velmi cenné skalpy, když dokázali porazit mistry světa, ale je nutné dodat, že zajíci se počítají až po honu a ten bude končit v červnu na mistrovství světa v Košicích. Tak převládá spokojenost, 2 zápasy, 2 výhry, i předvedená hra byla parádní. My jsme chtěli navázat na to soustředění v Jičíně, který jsme měli, kde jsme podstoupili konfrontaci s českými extraligovými týmy a něco jsme tam trénovali, nacvičovali, zapracovávali jsme to do hry a chtěli jsme to samozřejmě ukázat i tady proti Slovensku na mezinárodní konfrontaci. Tenhle výlet na Slovensko se vydařil na jedničku, no ale Jirko, ty jsi byl s Milanem Maršnerem i na trenérské misi v Salzburku. Na trenérské stáži. Jak to tam probíhalo a jaký máš vůbec dojmy z toho? Tak samozřejmě dojmy jsou úžasný, protože když to trošku přeženu, jak je to taková továrna na sportovce. Myslím si, že to je, že ty trenéři možná o tom ani nesníme, o tom, co tam vlastně je v praxi. Protože tam opravdu ty hráči a trenéři mají veškerý komfort, veškerý servis pro to, aby mohli se připravovat nebo vlastně ty trenéři vychovávat ty hráče k plnohodnotnému vlastně profesionálnímu sportu, jo, protože tam mají, jak říkám, tam dá se říct, peníze asi nejsou úplně problém, takže ty hráči mají opravdu všechny moderní možnosti. Mají tam svoje laboratoře, takže testují hráče na laktáty a tak dále, takže trénují přesně podle daných nějakých programů, aby věděli přesně, co ty hráči mají dělat. Takže, jak říkám, ty dojmy jsou úžasný. Hrozně se mi líbila taková ta jejich myšlenka, vize, všichni musí být vlastně, razejí tam takový to heslo Red Bull jedna rodina, takže všichni se to musí přizpůsobit, mají tam daný i pravidla pro ty hráče, takže ono zdánlivě to vypadá, že ty hráči mají všechno, ale oni na druhou stranu musí chodit do školy, musí si po sobě uklízet, musí dodržovat nějaký režimy, jo, takže na druhou stranu je vychovávají trošku i v tom, že si tu cestu musí najít, jo.
oni sami si řeknou třeba v kolik půl spát, aby byli ráno odpočatý a musí si to vyzkoušet touhletou cestou. Takže, jak říkám, jenom strašně pozitivní dojmy a myslím si, že jsem si přivez hodně inspirací a hodně věcí, na které můžeme zase tady zlepšovat. Já mám možná ještě jednu doplňující otázku. V podstatě řekl si o tom, že tam ty peníze asi nejsou problém. Hokejbal nemá za stolik peněz, přiznejme si. Je z toho něco, co jsi zažil tam v Salzburku, použitelný do hokejbalu, aniž by nás to stálo moc peněz? Tak určitě takový ty různý vize, ty věci, samozřejmě oni tam mají na všechno odborníky. U každého mládežnického týmu mají třeba 6 lidí realizačního týmu, takže každý ten mládežnický tým má svého kondičního trenéra, psychologa a tak dále. No, takže to jsou samozřejmě věci, které u nás úplně asi nejsou použitelné. Ale plno těch věcí se určitě použít dá, jak říkám, přes tyhle ty vize různý, tréninkové přístupy, možná naladění toho týmu. Jo, takže tohle to jsou věci, na kterých určitě můžeme pracovat. Samozřejmě se asi nevyrovnáme v těch moderních přístrojích a v těchto těch věcech, které tam mají, ale je to o té práci toho trenéra v tom klubu, aby se to také naladilo. To bylo takové trenérské soustředění a ty jsi, Jirko, střihl ještě další, a to s mentálním koučem Viktorem Kuštejnem. Tak jaký to byl pro tebe přínos? Tak vlastně, protože s Viktorem pracujeme u reprezentace už nějaký čas, takže vlastně se domluvil seminář na téma komunikace, protože to si myslíme, že je jedna z bolestí, ale nejen hokejbalu, ale myslím si, že celkově, protože opravdu ty hráči nejsou zvyklí komunikovat. A takže jsme to s Viktorem připravovali nějaký seminář a pro mě to byla vlastně premiéra trošku přednášení, ale takže jsem samozřejmě to měl Viktoru víc na starosti, ale pro mě to byl úžasný zážitek. Jsem rád, že jsme to mohli absolvovat a myslím si, že to bylo i po zpětné vazbě od těch trenérů, který ten seminář absolvovali, tak si myslím, že to bylo velmi přínosné. A je to jedna z dalších věcí, na které si myslím, že by se mělo pracovat a může to být velký posun v toho hokejbalu dopředu. Ty jsi říkal, už si to zmínil, Viktor Kuštejn je součástí české hokejbalové reprezentace. Co je jeho hlavní náplní? Tak samozřejmě je takový všechno zaoblený do tady mentální přípravy, ale je to právě i tato komunikace. Viktor, měli jsme nějakou přednášku v Číně, kde vlastně Viktor hráčům naznačil nějaké věci, řekli, na čem bychom mohli pracovat, v čem bychom se chtěli posunout. A pak to bylo takový, že my jsme si vlastně s hráčima udělali nějakou, když to přežijeme, takovou bublinu, do které jsme si vypíchli věci, které jsou pro nás důležité na té cestě vlastně na místo světa. My jsme si, sice máme jako téma cesta na vrchol, ale my jsme i hráčům říkali, že to vůbec není o tom, že pro nás je prvořadý získat titul. Samozřejmě, titul chce každý, ale pro nás je důležitý nejen ta cesta, ale i dál vlastně ta návaznost. My nekoukáme jenom na to mistrovství světa. A i tak jsme to právě ten hráčům představili, aby opravdu i na těch soustředěních už pracovali nějakým způsobem, aby právě byli pozitivní, aby jsme si dali tyhle ty věci a dodržovali jsme tyhle ty věci. Nakonec jsme udělali takovou brožurku, který hráč každý dostal, takže tam má přesně věci, na které jsme se v tom Číně domluvili, aby přesně věděl, co vlastně je pro nás priorita. A zpětnou vazbou teďka vlastně si na každém to soustředění hodnotíme, jestli opravdu podle toho pracujeme, jestli je to tak, jak jsme se domluvili. Takže tohle má hlavně na starost Viktor a pak samozřejmě připravil i různý cvičení na tu komunikaci, což samozřejmě hráči na jednu stranu vzali jako zábavně, protože to bylo to, ale na druhou stranu viděli, že to není úplně tak jednoduché, protože Viktor to trošku přirovnává k řízení, když telefonujete. Takže i to mluvení při tom sportu, pokud se nedělá v tréninku, tak v tom zápase najednou ztrácíte trošku pozornost. A proto už se snažíme v tom tréninku se na to zaměřit. Takže to jsou takové věci. A pak samozřejmě jsme se domluvili, že s některými hráči pracuje individuálně, protože samozřejmě tím, jak se tak soustředí není tolik, tak není možné pracovat se všema hráčima. Takže s některými jsme se domluvili, který o to měli samozřejmě zájem, protože to je všechno na dobrovolnosti, nikoho nenutíme samozřejmě tohleto absolvovat. Takže s některými pracuje individuálně a myslím si, že si to jenom pochvalují. Na semináři v Pardubicích s Viktorem Kuštejnem byl i náš redaktor Ondřej Novotný, který pro vás připravil reportáž.
S koncem první poloviny sezonu napříč všemi soutěžemi začaly také vzdělávací semináře v rámci obnovy trenerských licencí. Na konci listopadu takto koučoval na desítku trenérů v Pardubicích Viktor Kustejn, který si v rámci svého skoro dvouhodinového povídání nejprve připravil prezentaci doplněnou zajímavými poznatky. Tak celá ta prezentace je o komunikaci. Já si myslím, že to je velice důležitá součást každého týmového sportu. Já se soustředím nejenom na hokejbal, ale na basketbal, takže vidím nějaký společný znaky, no, chtěl bych se tady o to podělit. Jo. V podstatě se to bude skládat z nějakých tří bodů: komunikace v tréninku, komunikace během zápasu a komunikace mimo hřiště. Takže to jsou asi ty základní pilíře, na co se budeme soustředit. Na semináři svým trenerským kolegům předával informace i loďovod české hokejbalové reprezentace a pardubického extraligového celku Jiří Mašík. Nové poznatky nebo jenom jejich zopakování na téma komunikace na hřišti i mimo něj a zpětná vazba, tak všichni přítomní pouze kvitovali. Myslím, že na této stránce úplně nemám velký slabiny. A na druhou stranu si myslím, že vždycky je to zlepšovat. A vzhledem k tomu, že trénuju tým, kde máme velký věkový rozptyl, tak věřím, že si z této přednášky něco odnes. Já si myslím, že každý z těchto seminářů je pro nás prospěšný a že budu rád, když se budu moct přiučit zase nějaký nový komunikaci, ať už hráči na hřišti, nebo s rodiči, nebo s lidmi kolem toho hokejbalu jako takového. Já si myslím, že na každého hráče musíte mít vlastní zvláštní přístup. Je to tak u kluků, u holek je to pak ještě horší, tam člověk musí být úplně jiný. Komunikace je ve sportu často klíč k úspěchu, a to v každé věkové hranici. Podle předsedy Českomoravského hokejbalového svazu jsou v tomto směru důležité především dvě věci. Jedna věc je nezaměřovat se v té komunikaci jenom na ty negativní body, ale naopak se zaměřovat i na ty pozitivní, ty vyzdvihovat a utvrzovat ty hráče v tom, že to, co třeba udělali dobře, že touhle cestou se mají vydat. A za druhé si myslím, že u menších hráčů, u menších dětí je důležité zaměřovat se na to, aby věděli, proč tu danou věc dělají a komunikovat s nimi o tom. Poslední listopadový víkend patřil jednomu z dalších seminářů v Praze. V prostorách Fakulty tělesné výchovy se sešla 20 trenérů, která se pod vedením Ondřeje Almašiho učila nová tréninková cvičení v kategorii U13 a mladší. A tak samozřejmě vždycky vám to něco dá, jsou i nové věci. A většinou je to o tom, že s tou mládeží, když člověk pracuje a pak přijede na takovýhle seminář, tak většinou buď si to potvrdí, že to děláte dobře, nebo špatně. Gro celého semináře bylo především to, aby se přítomní koučové malých hokejbalových nadějí naučili trénink hrou, který je především v těch nejmladších kategorií pro oblibu jakéhokoliv sportu jeden z nejdůležitějších bodů. Bylo to zaměřené hlavně na to, aby ty trenéři pochopili trošku, nebo aby získali trošku jiný pohled na to, jak ten trénink vést, obzvláště u této menší kategorie, nebo respektive U13. A tohle byla taková, jako, když to řeknu, skrytá myšlenka toho, jak se na ten trénink jakoby dívat. A já doufám, že to jakoby padlo na úrodnou půdu, nebo že aspoň někdo si odveze trošku nějaký jiný pohled na to, jak trénovat. Aktuálním tématem začne být za chvíli i zimní příprava. Ta je především u mužských kategorií hodně neoblíbenou, jelikož nastává náročné, ale potřebné nabírání fyzické kondice. Nabízí se tak otázka, jak by měli trenéři k zimní přípravě v tomto ohledu přistupovat u mladších kategorií. Přes zimu chodíme jak do haly a prakticky jsme vypustili hokejku, jo, jenom prostě si hrajeme, běháme, skáčeme. A dneska se mi tady potvrdilo, že je to v podstatě v pořádku. Každý z takovýchto seminářů přinese bezesporu pro každého alespoň minimum nových informací. Trenéři licencí kategorie B a C tak skoro po 5hodinovém setkání opět mohli vyrazit vstříc ke svým klubům s novinkami v tréninku. Bylo tady hodně na rozvoj dynamiky, rozvoj rychlosti. Je to jakoby cvičení, které člověk třeba neznal, a hlavně všechny ty cvičení probíhaly formou hry. Jo, což to ty mladé děti a malé děti jakoby víc zaujmé, než když budeme dělat nějaké statické cvičení neustále. Bych řekl, že pro mě to je obrovský přínos už jenom to, že já u hokejbalu jsem asi rok a půl a začal jsem se mu vlastně jako trenérsky věnovat díky tomu, že to začali hrát moji děti. Takže pro mě to je obrovský přínos a řadu těch cvičení už prostě člověk přemýšlí o tom, jak to zařadí. A mě do té zimní přípravy, kterou teď chystáme vlastně do tělocvičny,
a myslím si, že je to obrovský přínos. Já si tady to semináře velice vážím, protože mi to vlastně otevřelo zase další možnosti. Trénujeme vlastně mladší žáky, takže je to, bylo to formou vlastně hry pro ty děti, jak vlastně ty děti zabavit, přitáhnout je vlastně, aby si vlastně sportovali a zároveň si neuvědomovali to, že vlastně musí cvičit, posilovat, a takže pro mě jako je to velkým přínosem a určitě to budu aplikovat u nás v klubu. Obnovy a zisk licencí budou pokračovat i v dalších týdnech. V prosinci jsou vypsané termíny třeba opět na hlavní město, v lednu a v únoru pak například v Ústí nad Labem nebo v Liberci. No a my teď pojedeme do Mladé Boleslavy, kde mateřská školka dostala školní set. Děti dostaly hokejky, míčky a dvě branky. No a můžou hrát hokejbal. Komise mládeže připravila letos druhý ročník projektu Školní set. Projekt je zaměřen na spolupráci klubů a školských zařízení v podobě škol a školek. Cílem je, aby mladí hráči vyrůstali ve školách či školkách. Klubu se celá toho využilo asi 8 a každý klub měl nárok zhruba na 2 až 3 sety. 2 školní anebo 3 pro mateřské školky. Takže dejme tomu, že to kolem 30 škol. Svaz vnímá tento projekt jako možnou cestu realizace náboru dětí a prezentace hokejbalu. Naší reportáž jsme natáčeli v mateřské školce v Mladé Boleslavi, kde děti byly nadšené, když se řeklo, že jdeme hrát hokejbal. Každý sport funguje u dětí. To je přirozená věc pro děti se hejbat, takže určitě to pro ně funguje vždycky. A ještě k tomu ten hokejbal nebo hokej nebo mini hokej je prostě u kluku oblíbený. No. Trošku ty holčičky trpějí, ale chlapeč se to milujou. Paní ředitelka hovoří také o rozvoji motoriky u dětí. Tak ten školní set je určitě dobrý k tomu, že to procvičuje u dětí hrubou motoriku. Je to kolektivní sport, takže musí se naučit kooperaci, musí se naučit být tohle důplný k sobě a je to sport, takže jsou v pohybu. Tento projekt je vnímán velmi pozitivně a tak se dá předpokládat, že školní set bude spuštěn i v příštích letech. Komise mládeže by byla ráda, kdyby tento projekt byl v příštím roce taky spuštěn, z důvodu toho, že po 2 letech, před 2 rokama tento projekt skončil, s tím, že byly problémy s financováním, ale teď je ta situace o kapánek lepší, takže tento projekt se oprášil a na žádost některých klubů se tento projekt znovu otevřel. Mluvili jsme o tom, že zanedlouho bude mistrovství světa v hokejbale v Košicích. No a my jsme od Slovenského svazu dostali dárky, které můžeme dát do soutěží na naše sociální sítě. No a dostali jsme toto tričko a také pernamentky. No a my o tyhle všechny věci budeme soutěžit na Facebooku Českého hokejbalu, takže určitě sledujte tuhle stránku. Stačí sdílet tento díl Hokejbal TV a my potom vybereme jednoho šťastlivce, který se dočká permanentek, ale taky tohohle krásného trička. My děkujeme Jirkovi, že se zúčastnil našeho dnešního dílu Hokejbal TV. Je to vlastně poslední díl tohoto roku. Já děkuji za pozvání. Tak děkujeme za pozornost, přejeme vám krásné svátky a budeme se těšit hned po novém roce opět na viděnou. Odebírejte náš YouTube kanál Hokejbal TV. Partneři českého hokejbalu jsou. Hezký den, vítáme vás u dalšího dílu Hokejbal TV. Jo. Musím tě představit, každý zná. Nemusíš. Hezký den, vítáme vás u dalšího dílu Hokejbal TV. Je tady jako vždycky Pavel Šrefl. A také Hanka Poskočilová, no a všimli jste si, jsme tady ve třech. Máme tady šéfa české hokejbalové reprezentace Jiřího Mašíka, no a také lodivoda autoskla HAK Pardubice. Dobrý den. Ne? Proč? Dobrý, ale odpíchneme se a už pojedeme celý. Okay, jo? Okay. Tak jo.